Čau, Moravský radikál zpět. A z mého letního spánku mě zbudil pan kníže Schwanzenberg. Karel Schwanzenberg, sedící spící. Asi nemá smysl to nějak rozvádět. Tu zprávu jste asi četli a slyšeli. Pan ministr byl v Bělehradě na bezpečnostní konferenci. Sednul si hezky do první řady na pódium před sál plný diplomatů a novinářů a během několika prvních minut usnul. A to samozřejmě v Čechách nemá nějaká zpráva. Šokující zpráva by byl opak, kdy pan Schwanzenberg dokázal být vzhůru déle než 15-20 minut. Já se chci hlavně zeptat tady příznivců pana Schwanzenberga a voličů České pravice a TOP 09 obzvlášť, jestli byste tolerovali někoho takového ve své firmě, protože vy se rádi prezentujete jako velcí biznismeni, tedy jeden velké úspěšné podnikatel vedle druhého, tak já bych rád viděl, kolik z vás by se nechalo prezentovat někým, kdo nedokáže být vzhůru déle než 15-20 minut. Jestli byste někoho takového posílali na konference a jednání. A to dost pochybuju. A taky dost vážně pochybuju, že někdo z nás by dokázal si udržet svoje zaměstnání či svoji firmu, kdyby fungoval jak tady pan Schwanzenberg. Ale pan Schwanzenberg funguje tady v české diplomacii už 5 let, pokud se nepletu. A žádný problém. Právě naopak, jeho popularita je stále vysoká. Kdyby se teď konaly přímé volby prezidenta, tak by asi vyhrál. On zvláště, kdyby proti němu stál někdo jako třeba i Paroubek. Takže kdyby byly volby teď, tak mám docela dobrou šanci, že příštím prezidentem ČR bude tady senilní šípková růženka. No proč ne, že? Kdo nechce mít šípkovou růženku za prezidenta? Mě vždycky zajímalo, co je jeho problém. Je to jeho věk? Dneska mu je, pokud se nepletu, 73. No, já si myslím, že to není jeho věkem, jo. To se s ním táhne už několik let. Je to nějaká zdravotní kondice? No, možná, ale v tom případě by asi nemělo být ministrem zahraničí, no ministrem vůbec, že? Nebo je to jenom arrogantní blbec, protože on jednou famózně prohlásil, že pokud lidi kecají kraviny, tak prostě usne, ne? Tak možná, že to byl celý problém v Bělehradě. Pak kníže si sednul a chvíli poslouchá, řekne si, že prostě lidi asi kecají kraviny, tak já se asi zřímnu. No tak, jo, já tady nebudu někoho nějak slodit, nebo snažit se najít příčinu jeho kondice, tak pokud pan kníže říká, že prostě usíná, pokud má za to, že lidi kecají hovadiny, tak to tak asi bude, tak to nebude věkem a nebude tu ani nějaká nemoc, prostě pan Schwanzenberg je asi jenom arrogantní kokot. Asi tak, to, že má šanci být příštím českým prezidentem, no to je problém samo sobě. Myslím, že do té doby, dokud budou česká a moravská média v rukou těch stejných lidí, kteří sedí v parlamentu ve vládě, tak asi do té doby budete mít na výběr tady mezi senilní štípkovou růženkou, někým, kdo ukradne všechno, co se zřítí, a někým, jako tady pan Paroubek, kdo má sice plnou hubu rádoby levicových řečí, ale když má možnost, tak se rád pochlubí tím, kolik si už nakradnu milionu. Takže dokud se nic radikálního nezmění, tak to tak asi bude dál. Tak do té doby asi jde naslyšenou a dobrou noc.